Čus, já jsem Švrik a dneska Švrik z dalšího raftu v Minecraftu Smaky. Čusí. Já jsem Ačko, mám spadl do vody. Nevadí, dneska lidi budeme konečně pokračovat dál. Dneska půjdeme konečně dolů a uvidíme, co jsou teda za tyhle ty vodní villageři. Osobně jsem na to strašně zvědavý, takže proto jsme taky Smaky hned začali natáčet znova tuhletu ten další díl, protože no, nečekali jsme ani na to, že to vydáme a pak až teprve natočíme další pokračování. Takže asi tak. Jinak máme tady jakouhle krásnou malinkatou farmu, trošku se nám to tady rozrostlo. Já jsem tady zároveň teda udělal konečně první postel, protože jsme měli nějaký stringy. My máme asi žádný další, co? 6. Ale to moc teda tý vody neudělám. No to nám. Takže nevadí, můžu aspoň mít teda další vlnu, máme takhle krásně vlnu. Takže to hezky budeme takhle když tak do budoucna. No a dneska se teda půjdeme teda kouknout teda dolů. Maky, připrav naše vlahvičky. A krátce ještě asi uděláme meče, ne? Jo, to bychom mohli. Tak hele, mám oba dva. A tak jeden hoď. Jo, tady máš mečík. Hezky takhle dřevěný, zatím nic jiného bohužel mít nemůžem. Maky, děkuji za lahvičku. No a lidi samozřejmě, pokud vám bude veliko líbit, nezapomeňte hodit like, jdeme se napít, když tady bude prostě 800 lajků, bude to skvělý a jdeme rychle dolů. Jdeme tradovat. Uvidíme, co se dole teda bude dít tady s těma vodníma vesničanama. Takže hele, máme tady prvního týpka. Hlavně si ho pořádně jako prohlídni, že jo. To je prostě sepiak. Prostě, Maky, no má, jak k němu přijdeš? Je fakt vypadá jak sepiak, jak jo, říká Maky. Rybu a to, no. Můžeme s ním prostě normálně tradovat, cokoliv. Jo. Hele, a má tady teda nějaký baráček. Pojďme se mrknout do jeho baráčku, co tam můžeme najít, co můžeme ukrást. Aha. Má tady čestku. Co je v čestce? Má tam uhlí a má tam lepší ten prut, který má nezlomnost, což je unbreaking. To se ale teda hodí. Ten vydrží hodně, taky hodně, jakože. No dlouho. Jasně, ale lepší je furt mít tohleto, no, co si budem. Dobře, tak ty půjdeš teda tamhle tím svěrem asi a já se kouknu teda jinude. Je teda škoda, že jako nevidíš tak daleko. No, to je docela dost naprd, no. Třeba nebo že možná tady třeba nemáš nějaký upgrade na to, že můžeš nevidět, ale plavat rychleji třeba. Třeba. Hele, já půjdu asi zpátky k baráčku a já se pokusím. Tamhle vidím nějaký baráčky pod vodou. Já chci právě taky nějaký baráček. Vylez nahoru, bude to jednodušší, protože já vidím tu vesnici přímo odsud, víš? A uvidíš mě. Vidím tě. No, tak pojď přímo sem, tady máš ještě další, asi dva další baráčky. Okej. Takže, tady máme barák. Je, tady typ, to je zrovna farmář. Můžeš vidět, co tady farmaří. Počkej mě, kde seš? Počkej, už běžím. Najdi si mě a počkej mě, hele, tady, hele, koukej, tady do týhletý děvory, chudák. Ježišmarja, tak ho vykopej. Jak tam prostě kouká na kýdlo. Co si dneska dáš k jídlu? Prostě, top. Okej, a co farmář? Vodní farmář by nám mohl nabídnout nějaký vodní pochoutky, ne? No, ale má tam čestku. Jako nechce s náma zatím teda mluvit vůbec, jo, takže to je taky vtipný. Co tam má v čestce? Uhni. Štěstí od moře 3. Já to vezmu, jo? Jo, vezmi. To je super, protože s tou budeš dostat lepší věci, že jo? No, jasný. Co ten týpek? Houby, co tam tohle máš? Je... Co je? To se ti asi nebude líbit. Co? Cože? Aha, počkej. Já bych radši k ní nešla, já nevím, jestli ti něco udělá. Já ji zkusím zabít, jo, ale já nechci nic říkat. Ne, když se zkus žahnout. Jak jakože žahnout? No jestli není třeba žahací. No dobře, tak já to jdu vyzkoušet. Hele, já nechci ale nic říkat, pokud tady jsou takovýhle příšerky, tak aby tady nebyl potom ještě, ne, jo, pojď se mi to dalo, aby tady potom nebyl třeba i nahoru žralok, jo. Huby, ne, to tady si dávej pozor. Hele, Maky, tady loď nějaká. Mně došel ten kyslík. Tady je potopená loď, totiž vidíš jí? A jo. Ježíš, a jo, mě už to taky, to už jsou 3 minuty. No. Ty bogo. Musíme nahoru. Tu loď potopenou potom samozřejmě určitě někdy zjistíme, ale tentokrát to teda fakt asi dělat bohužel nemůže. Maky, já už umírám. Rychle, to chcípneš. Tak aspoň se vyplavou věci. Plavu nahoru. No jasně, ale je to naprd tohleto, takhle to riskovat. Rychle, Maky, neumírej. Přímo předtím. Jo, já to viděl, jak si chcípla. Ale věci tam budou. No, jdu pro ně. Co jsi tam vůbec sebrala? Uhlí. Okej. Okay. Brambory. Dobře, tady vidím nějaký papír. Papír. Aha. A vít. Jo. No tak to je celkem cool teda, to jako na jednu stranu bylo fajn, tady mám ten koul, jasně. A co si budem, ten koul byl jako celkem důležitý. No to jo, to určitě. Já jen koukám si jo, tenhle ještě... ten, co máme my tady v té česce, on jich je vlastně jenom jeden, tak jako můžeme už, jak to říct, rozbít 4. Můžeme je rozbít, protože když si uděláš, že jo, dřevěný krumpač, tak to rozbiješ, ale iron neuděláš zase. No to jo, no. Hele, ale teďko bychom teda mohli koupit nějaký ty věci. Já ti dám teda ty věci tady do té čestky, jo. Tady budeš mít ten rybářský prut
ten nejlepší, ten si vem. Ten je fakt skvělej, ten s ním chytíš na 100% všechno, jo. Štěstí z moře, nezlomnost 3, návna na 3. Hmm. Ale máš tam ještě tak tu kloužkovou přilbu tady taky. Jo, já si ji vezmu. Jo, a hele, teďko teda ten hunger už mi ubejvá, kvůli tomu, že jsem teda umřel, jo, málem umřel teda, jo, že jsem ty HPčka úplně ztratil. My jsme si právě s Makinou dělali hlavu, že jestli nám vůbec ubejvat hunger, protože nám vůbec neubejval. To bylo takový trošičku až divný, jo. Takže jo, vypadá to, že nám teďko bude ubejvat, což je skvělý. No, mě zatím neubejvá, jako. No, tak dobře, no. Hele, já udělám z toho dřeva, udělám teda sleby a já teda vyměním právě v tom tradu ten mulcher, nevím, co to sakra je, jo. A to síto by bylo dobrý. No to taky, že jo. Hele, možná bych to tady taky zároveň mohl trošičku rozšířit, abychom se tady trošičku lépe pohybovali, to ještě dneska taky uděláme. Aha. Ale mulcher dávám tady, koukej. Kát mi řekni, k čemu to sakra je. Nevím, jako chytání vody, to asi ne, co? Taky nevím, počkej, kde je ta knížka? Tu knížku bychom tady teda někde měli mít, aby nám třeba možná řekla, co to jako... V tom prvním barelu. Je, hele, Raft Guide. Tak, máme to tady někde napsáno? A není tam, fakt se tam nezbírá ta voda? Je to možný, že když bude pršet, tak nám do toho bude prostě pršet voda. Ale tak jako no, dá se máme... nějaký blbý místo, nechceš to nějak tady rozšířit? Já to rozšířím, neboj se. Takže okej, okay, když budeme přes to síto sít ten dirt, tak získáme různý saplingy a seedy. Jo, aha. Nějaký různý. No jasný. Když budeme přes síto sítovat gravel, tak získáme flint a další vzácný materiály, jo. Aha. Takže to bude celkem zajímavý. Potom, když budeme sít z písek, tak získáme různý prášky, jako nějaký powdery a takhle. Přes ten trading stand získáme mulcher, který už máme. Jasně, takže to je kompost. To je kompost, takže když tam já dám chaluhy, tak to by mělo taky fungovat. Jo, hele, chaluha, koukej. Vidíš, jak se to plní? Jo. Co s tím teď? Jinak, jak máš to uhlí, uděláš tady torčky? Udělám, koukej, jak se to mění. Jo, vidím. Neříkej mi, že se to mění na dirt. Jo, mění se to na dirt. Takže vlastně, když to bude změnit na dirt, tak jakoby nemusíme ten dirt potom takhle jako nějak extra potom sbírat, stačí, když se tady nagivujeme tyhle ty mulchery a budeme z toho získávat dirt. Jo, jinak můžu už udělat, už tam máš vlákno na postel. Okej, okay, uděláme postele, v pohodě. A udělej ty torčky. Jo, aby nám se tady samozřejmě nespavnovali monstra. Tak, takhle, dobrý. Hezky, tři další jsem získal a uděláme teda postýlku, tady přesně ne takhle, že jo, musíme ji udělat úplně jinak, dobrý. Jinak, co jsme zpozorovali, takže no. Asi přes noc se lépe chytá. Jo, můžem spát, Maky. Ale zase chytání, to je takový jako protiřeční, ale udělám si tam určitě spawn. Makoušek spí v posteli, dobře, ok, tady teda dám všude ty torčky, tak, aby to hezky když tak rostlo, pěkně, a zatím asi za mě v pohodě si myslím, moc těch torček zatím nějaké extra asi moc nepotřebujem, zatím to ani takhle nějak extra ani rozšiřovat asi taky nebudem, tady tohoto teda vykopu, jo jinak dole teda byla asi nějaká i kamenná sekera. Fakt jo? Jo, já ji mám totiž, mm-hmm. Jenže tohleto asi, bloky se ničej čím? Má sekerou, ne? Má sekerou. No, že mi to jde hrozně pomalu. Dobře, už je to pod vodou. Tak doufejme, že to tak je, no. Ne, počkej, mi to nejde vykopat? Počkej, no. Možná to nejde vykopat z toho důvodu, že to je ten... Že to je spawn, jakoby. No, že to je ten raft. No. Takže ten raft teda nemůžeme takhle... No, to je docela... Tak to nevadí. No. Když tak to aspoň tam dáme teda další blok, aby se to spojilo, když tak, když je to ten půl blok. Jo, nejde to. Ne? Ne. Zkoušel jsi, jo? Počkej, tak to mi neříkej. Dobře, to je ničeho. A jo, jsou tam kraviny. Tam budeme mít dvě džuzny, no. No, tak víc, protože ještě budou tady na tý druhý, že jo? No, jasný. Nevadí. Ok, v tom případě, pojďme teda sebrat nějaký věci, abychom si teda udělali to síto. Na to síto potřebujeme 6 bambusů a 2 vlákna. Tak to máme. Je opět v pohodě, že jo? Takže vlákna mám 3 a bambus. Co pak? Dostala jsem zase loot crate. Ok, jak to otevři? Jaj, další. Druhý. Chceš tu trading stanice zase? Jako, nevím, no. Nevím, koukni se spíš, jestli tam není třeba něco jiného. Dobře, dám to tady. Vos se portlo. Prostě to chce asi být u toho. No ne, ono to zmizelo. Ono to zmizelo prostě, co je? Ok. Dobře, takhle, síto. Beru síto. Kam... Zatím síto dám zase tady k tomuhle tomu, ať máme takovýhle krásný jako palouček, kde máme ty věci, jo. Koukej to síto. Palouček. Koukej, jak tím vypadá. Tím pádem, pecka, jinak tím pádem tam asi bude chtít ta hrubá hlína, podle mě. No, ale... O, kobl! Nice! Počkej, proč jsi z toho dostal chleba? Teď jsme mám břízu. Mrkev. O, hustý. A dává se tam jenom ta hrubá, nebo jí ta jiná? Klasická, já tam dával klasickou. Já tam dávám tu hrubou. Tak možná, že prostě z toho prostě vždycky random věci získáš zase nový. Tak jo, mám dýňový semínka třeba, jo, a mrkev. A
dýňový semínka. Okej. Okay. Hele, mám ten sugar cane. Oh, pecka. A mám i dýňový semínka. Ne, to jsem ti tam hodila. Jo, pardon, tak to nic, já myslím, že jsem to dostal z toho. Hele, ale super, prostě, že čím dál tím víc toho takhle děláš, tak tím víc toho prostě zase získáváš, to vypadá suprově. Okej, okay. Další kobl, takže mám dva. Kobl tady evidentně bude asi jako vzácná věc, takže na to si musím dát pozor. Mám beetrooty. Řepu mám teda tím pánem, takhle no, v češtině. Získal jsem z toho něco? Asi z toho nic podle mě nevypadlo, teďko mě přijde, no nevadí. V tom případě ty kráso, tady to bude potom velký. Rozhodně se můžete těšit na to, že potom si uděláme i nějakou zoologickou zase, protože tady máme právě potom možnost teda získat z té trade stanice právě ty slepice a krávy, které už můžeme získat teď, koukám. Za slepice potřebujeme za 9 semínek. A krávy potřebuješ za 9 pšenice. Aha. Tak to je úplně jednoduchý jak sviň. Ale to budeme až příště někdy, to dneska dělat lidi nebudem. No tak zatím k čemu ti budou zvířata? Jako jo, no. Krom toho, že by si z nich měla jako nějaký jídlo. No tak, redstone. Já to viděl, jak ti to tam vypadlo, no. Máš banán teďko. Tyhle jako, vypadá to zatím fakt pěkně, fakt parádně. Proč to šlo k tobě, to mělo jít no, ke mně? Ne. Jak jako ne? Tohle to není moc dobrý chování, tohle. Minecrafte. No a budeme samozřejmě někdy zase koukat se teda dole, co tam. No to asi nás... až budeme, buď už když si budeme moct udělat sami jakoby ty lahvičky, no. Ale mám zlato, a nebo opět to chytím, do prčic, to chytíme. Jo, to je pravda. Jinak to taky vím, to vám chci říct, já jsem tady taky vlastně chytal před chvilkou, vlastně před tímhletím videjkem, minutku jsem si chtěl taky zachytat a získal jsem 6 obsidianů, což jo. Je úplně super, v tom případě můžeme si udělat svůj vlastní potom nether portál. O, Maki, co jsi říkala o lahvičce? Máš? Mám na 3 minuty, hezky. Takže nádhera. Jo, to potom určitě si taky uděláme nějaký portál do nédru. To jako na to se můžete spolehnout. OK, tak jo. Já teď teda asi dám nějaký ty věci, abych teda se mi trošičku jako zase to vyprázdnilo. Počkej, proč tady ten obsidian není? Tady bylo 6 obsidianů. Tak tam není. To mi neříkej, že to je, víš jak spadl Minecraft. Jo, tak to se neuložilo. To se neuložilo, to si děláš ze mě srandu, ne. Protože my se tady sbírali věci. Jinak mám 4 kamenné kostky. A mám 4 mám klasický stone a 4 cobblestone. Oh, super. My jsme byli tady, jak jsme tady chytali, tak najednou, že jsme to potom ten Minecraft spadl, tak jsem to nějak neřešil, no ale verně se to neuložilo. To je fakt skvělý, ty ono. A tak budeme jo, no. Muset udělat další čestku. Asi pak budeme muset udělat nějaký pořádný čestky, jako velký, jako, aby jsme to měli nějak jako rozstříděný a uděláme si nějaký obří skladiště a bude to dobrý, já tomu věřím. Dobrý. To uděláme vždycky třeba nějaký videjko, že uděláme projekt skladiště a takhle nějaký, to nějak bychom to udělali, prostě věřím tomu. Když tak kámen, jo? Dobře. Dáváš ho tam, jo? Jo. To znám schválně hodně, ale čím je to podle mě dál, jakoby v té tmě, tak no. Tím to podle mě lépe se chytá. Je, možný to je taky. Další písek. Zatím mi to teda tak přijde, no. To je to hrozně divný, jak je to v té češtině. Na to nejsme vůbec zvyklí. Oh, Maki, já mám sedlo! Jo, tak si odej, já nevím, tady na to sepiáka. Ježiš, a Maki, pokud to jde, jestli si můžem ochočit sepiáka. O to já se pochybuju teda, jako jo, ale pokud by to šlo, tak by to bylo super. No, nevadí. Ale super by bylo, kdyby tady byl mořský koník, který se můžeš pochočit a jezdit na něm. Oh. Počkej, asi nemůžeš jezdit na delfínovi, co? Ne, myslím, že tady ne. Sakra. Mohli bychom to pak zkusit, ale. Bylo by to super. Co je? Hele, z písku zase dostáváš něco jiného. Co z toho dostáváš? Cukr. Jo, takhle. Nedr. Nedrvarty. Oh, další písek. Gunpowder, co? No jak jsem říkal, jako z písku dostáváš různý dusty, jako takový ty píseční nějaký a ze štěrku. Věci. No, taky různý jako jiný věci zase. Jo, hele, uhlí. Jako, fakt to dostáváte tady strašně moc. Dobrý. Já se jdu v rychlosti kouknout na ten guidebook ještě. Mm-hmm. A jestli tady třeba není náhodou něco jako, já nevím, něco speciálního, co jsme ještě nevěděli, že jo? Dobře, tak jsem tady Maki zjistil novinku. Prej tady můžeme udělat crucible, což no. Je, víš co je crucible, ne? No, asi jo. To je takový, jak tam do toho můžeš dát, že jo, cobblestone. Jako říká mi to něco, že jsme to asi už někdy i třeba měli. Já si taky myslím, češtině jak to přeložit, ty kráso. Počkej, crucible. Jo, počkej, to je tohleto. Ne, hele, crucible, to je tady v tomhletom. Crucible získáš za kotlík a 6 kamene. A když to si vezmeš no. A dáš do toho cobblestone a zapálíš to pod tím,
tak získáš, jo, mám teďku by the way, že mi padl zlatý nugget a mám dva emeraldy. Mám. Tak když to zapálíš, tak se ti z toho stane láva. Aha. A vlastně si můžeš udělat cobblestone generátor lomeno obsidian generátor, že maky. Ano. Takže to bude určitě super, tomu věřím, jenže to budeme dělat až někdy jindy, protože potřebujeme na to jako nějaký ještě jiný věci, třeba ten iron a takhle, abychom to vůbec udělali. A co ještě dál tady? Koukám, že když dáš do kruhu siblu potom lávu a dáš na to snad jako i vodu, tak dostaneš obsidian. Aha. Tak to je tak zase hustý. Já tady právě přesívám ten štěrk, protože toho máme hodně. Jo, až ty tady teda budu to jako psali, co tady je ten další stroj, tak to je právě ten crusher, tak tam to potřebuješ 8 železného ingotu a dva redstony. V podstatě tyhle ty věci, když to tam dáš, když uděláš ten crusher, tak se ti z toho udělá to, že když do toho dáš jakýkoliv andezit a takhle, nebo prostě diorit, no, tak se ti z toho udělá kobl. A když to dáš kobl, tak se ti z toho zase stane gravel. Ale víš to, že máme sazenici břízy? Jo, vím, to jsem tady právě získal taky. No, ale lidi, na 100% toho tady bude fakt strašně moc, co tady budeme moci dělat, takže samozřejmě nám můžete psát nějaký tipy do komentářů, co bychom teda měli ještě tady dělat a nějak podobně. A myslím si, že teď dneska lidi ukončíme. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud hoďte like a zatím se mějte. Čus. Čus.